Začínáme dnes záběrem na křišťálový globus, protože odstartovala hlavní soutěž. Otevřel je dnes vlk z Královských Vinohrad. Teď jsme opět u Finlandiastanu. To, co tam ten pán seká, to jsou pravé kokosy. To, co do nich leje, to je asi jasné. Každopádně je to letošní hit. Z téhle palmy to ale asi nebude. A rozjaření jsou i tihle šikovní kluci. Hrají hezky. I bez kokosu s vodkou. Ale v centru pozornosti je samozřejmě úplně jiný kluk, Jamie Dornan, který se ochotně podepisuje a s faninkami si dělá dokonce i selfie. A není to karlovarská specialita. Instagram je selfie úlovku s Jamiem plný. Na tiskovce Jamie pochválil české fanoušky, samozřejmě řekl, že je má rád, a taky má rád Vary a připomněl, že je tu už podruhé. Mluvil o natáčení Antropoidu a také o tom, že role Jana Kubiše pro něj byla velmi důležitá. Bezprostřední Alena Mihulová vyjádřila potěšení z první zahraniční zkušenosti. Byla jsem ráda, že i přesto, že Sean slyšel moji angličtinu, tak to risknul a takovouhle úžasnou, nádhernou roli mi dal. Jsem moc šťastná, že to tak dopadlo. A měla jsem s tím co dělat, protože prostě hrát takový jako vyhrocený emotivní scény a myslet na tu angličtinu, včas tu hlavu vypnout, aby přišla slza, no to je, bylo to těžký, no, ale nádherný. A bylo strašně krásný s ním pracovat. Moc mě to potěšilo, že jsem měla tu možnost. Ve velkém sále proběhla odpoledne slavnostní premiéra restaurované klasiky Ivana Passera Intimní osvětlení. Byla tu bohatá delegace, včetně scénáristy Václava Šaška, herečky Věry Křesadlové a samozřejmě režiséra. Pane Jeje, proč jste se chystal vyvést zahraniční? Režisér Tomáš Klein nám prozradil, jak se mu dokončoval Vlk z Královských Vinohrad po zesnulém Janu Němcovi. Těší mě to, že to spadlo na mě a doufám, že jsme ten film udělali tak v duchu, jak on si přál, věřím vcelku, že jo. A spadlo to na nás ve fázi těsně před posledním natáčecím dnem. Jan Němec předstříhal velkou část toho filmu a víceméně na nás přenesl nějakého ducha, si myslím, toho filmu, kterým jsme pak pokračovali. Ta energie v tom filmu byla, nebylo to takový, že by se to zastavilo a nevědělo se kam dál. V čem bylo to natáčení s Janem Němcem specifické? Dokázal byste to v jedné větě nebo ve dvou? Tak ve všem úplně. Jan Němec je živel, takových režisérů jako podle mě je tady málo, takže především v tom, jako ten film má nějakou živočišnou energii a práce s ním také, takže především v tom, že nevíte úplně, co se bude odehrávat. Jan Němec změnil scény těsně předtím, neměnil téma filmu, neměnil ducha toho filmu, ale ráno jste vstal a šli stočit úplně něco jiného, jako, takže asi jako třeba v tomhletom. A Marty Isové jsme se zeptali, co pro ní znamená být členkou hlavní poroty. Tak kromě toho, že to je samozřejmě velká zodpovědnost a udělalo mi to nesmírnou radost, když mě pan Bartoška tuhletu nabídku zavolal, tak já to, jako ona to přináší vlastně spoustu různých věcí, jo, protože my jsme včera se sešli poprvé jako porota a musím říct, že pro mě vlastně jako je to především strašně zajímavé setkání i lidsky. A to, že člověk kouká na filmy ze všech možných koutů světa s několika lidma, který jsou všichni strašně zajímaví tvůrci, pak je tam vlastně distributorka britské společnosti Soda Pictures, gruzínský režisér, jako je to vlastně strašně zajímavá směsice lidí, kteří vědí o filmu hodně, mají pro film velkou vášeň a pro mě je to obrovská výzva svůj názor na filmy konfrontovat s takhle zajímavýma lidma, který ještě každý přichází vlastně z jiného konce světa s určitě jako rozlišným náhledem na ty věci. Takže já se na to strašně těším a kromě toho vůbec vlastně mi přijde na těch filmových festivalech skvělý, že i vzhledem k tomu, co se děje ve světě za věci, že můžete mluvit s různýma lidma z různých zemí o tom, jak vnímají události, které se nás bezprostředně týkají. Takže já to vnímám jako velkou věc a těším se na to.
Asi nejsem jistý, jestli mi na tohle odpovíte, ale vy, když jste si pročítala určitě ty synopse těch filmů, které budete hodnotit, byl tam nějaký snímek, který vás zaujal na první dobrou, po té, co jste si přečetla ty synopse? Já už po zkušenostech z předchozích let vím, že ty synopse vlastně nejsou vůbec směrodatné. Že to je jenom, že vás to může navést na určitý směr, kterým ten film půjde. Ale stalo se mi mnohokrát, že mě zaujalo něco, co se posléze ukázalo jako ne tolik zajímavý. A naopak film, který na základě synopse mě třeba tolik nelákal a šla jsem na něj, protože to byl poslední film, na který byly ještě volné lístky, tak byl neskutečně zajímavý a silný. Jako na základě těch synopsí si člověk moc asi obrázek neudělá, ale já jsem vlastně jako zvědavá, co přijde. A nemám tam zatím nic, na co bych se konkrétně soustředila víc, než na ostatní filmy. Ta porota tady ve Varech je asi silně demokratická, protože nemá vůbec předsedu poroty. Tak jak se tam budete domlouvat? Zatím jsme se ještě nedomluvili, ale vzhledem k tomu setkání, o kterém jsem už mluvila, který bylo strašně příjemný, tak si myslím, že najdeme způsob, jak se domluvit. Nikdo z nás nevypadá, že by byl člověk, který by nebyl ochotný k dialogu. A je večer a vypadá to klidně. Ale chyba lávky, duní to, jak jsem říkal včera. A bude to dunět dál, až do konce. Tak naschledanou zítra.